Pousada. Cura ele aqui, cura ele aqui. Pode ser assim. Olha o Nietzsche. Vamos lá, pode dar aqui. Můžu vás poprosit, tamhle ten kusak na ten ter. Díky, s těma Michalíky. Nebáme pod, dáš ho pod. Jdem přední. Borci, trochu nám trvá, než se tam postavíme na tu standardku. Bořo, máš stát, ne? Vápno. Pojď do nabídky, pojď do nabídky. Špagy, zůstaň nahoře. Ej, středňáci, pojďme. Kudy? Jenom čekáme, tak udělej nějaký pohyb, tak si to zpátky pro mě. Pojď, nevadí. Sledla, kudy, stojíte tam a koukáte. Tak otáhni hráče. Flaš. Pojď, jdeme. Pojď, proberem se. Pani levá. Obřálený, chvíli. Lenny, máš na noze gol? My bráníme, Jášu, bráníme standardně. To vidíš golem, pojď. Viktore, bezpečnost je na prvním místě. S hlavama. Přesně proto. Počkej si na rozběh. Pojď na své. Podržme, Češťo. Blíž k sobě. Šířka za Selousky. Pojď, Lenny, pojď. Sam by odstavit hráče. Doplň středňáci. Vražená. Adame! Adame! Nespěchej, když si to vem na sile! Šířka, pojďmeš! Dobře, Pavel, dobře! Znova! Vyskyví si větší, pojď na lehu pině! Pojď, špagy, středňáka, Lenny, středňák! Pojď, Lenny, ty jdeš! Bořo, nejsme v souboji, jo? Při převzetí. Lada, sám! Tady ti stejně nepřihraje. Ano. Pozí, to je vidět, jo? To je strašně čitelný. Tak hrej nahoru, máš tam Adama v náběhu. Hrej rozběhlýho hráče. Dobře, dobrý bol! Rozběhlý. Co by, Pavle, blíž. Až
Jašo, blízce, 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 tady, tady, bráňme. Ne, ne, fuky se k ničemu tady, to, jako, to je za výměnu tady to. To viděli, tam zpět do těch šel, tam blíže. Tady zase, pojď veš, tady, pojď veš, Lousky, Lousky, začít to. Kudy, pojďte si promít. Pojď si to sledujte. Mara, pojď. O, výstup, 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 výstup. No, pojď, Pangy, pojď. Dostáni, dostáni to. Hada. Dostáni, dostáni. Kudy, nelze čekat, že to někdo vyřeší, jo? Vy tam jste o to, abyste řešili. Přeštělo, taky se probuď. Zavolej si Češťu víc na zajištění. Urmluv, urmluv! Dobrý, dobrý, dobrý. Zatáhni to. Oj, sleduj! A pojďme se oboje. Máme odražený míče. Hej, bacha, střed. Lani! Vážený, klač! Lani! Lani, po sebe! Sám! Pušky, hlavu! Předničky ven! Ašo, pojď taky předskočila! O dvě hlavy menší! To je dobrý v souboji. Ašo, nehrá před tebou! Věnuj se tady svojí hře. Ještě na střed. Tak, dobrý, dobrý. Pojď ne do boční na postavení. Pojď půjde Čemby, dobře. A teď se zavřenej. Pozi, pozi, pozi. Pozi, jak se jde, jo, do prostoru. Pozi. Co? Hej, já jsem si červená. No tak, když ukážete červená, tak červená. Balón na hráč, Jari. Hej, fuj! Já to nehádám. Já nevím. Jari, jak mu to vím prostě. Ale rozhodčí ukáže na hráč. Hej, šir stále. Počí. Hej, hej! K sobě, fuky, fuky, do těžiště, fuky, k sobě! Pangy, ty si hledej balón! Pojď to, už se hraje! Tělo, tělo, tělo! Pomoj za balón! Trpělivě, počkej si, trpělivě! Drahý, to přepnutí po ztrátě, není vidět. Pojď, hej, hej. Tomi, nabídka. Nahoru, nahoru, hrej! Už se tam není nabídka!
pracuj to! Ašo, necháme to u nich! Ašo, co u nich? Pojďme, neprováháme tu chvilku, když se tíhle hráč utrhne! Nemůžeme pracovat pomalu s balonem! A pohled nahoru! Hej, Juma, znova! Kolik nabídek přijdeš, jenom když s tím balonem prostě pracuješ pomalu při přebírání. Jedno urvání k medli, jedno dobře, urvání k vlastně, a všechno ten gol vám přichází. Ty možnosti přihrát. Ty se kouká na balon, dívá se jenom jedním směrem. Ano, klíž před! Pojďme hrát nahoru, pojďme hrát nahoru. Boží, boží, boží. Tak dej dlouhý balon. Ano? My se chceme dostat i na soupeřovou polovinu. Jo? A dáš mu těžký balon, dáš mu to na stehno, dáš mu to do půlky těla. Jo, borec ho hrne, on je čelně k tobě. A pojď ven. Pojď, Fangy, pojď, jdeš. Fangy, Lenny, Lani, když jdeme z vlastní poloviny, jo, do útoku, tak chtějte balon do běhu, ne, do stoje. Ano? Zkus udělat náběh. Pojďme, pojď, pojď! A se ne, dělej! Hej, pojď! Dobře, prosím! Jdeme do golíčku, jdeme do golíčku, pojď! Soustřeďte! To je jenom o tom, že zase dostane balon jenom Vítě. A proč to, co jsem čempion, dostane balon? Všichni z golmanů od nás to víme, že Vítě není levák, ale všichni v rozehrávce hledáme Vítě levou nohu. 20krát za sebou, to je fakt nečitelný. Tak je to. Ta balon, postavte! Ano, ano, mluvit, zase kontrolujte pozice! Ty to nepřečte, když to třikrát po sobě dáme Vítě. A podívej, komu to kopne? Komu myslíš, že to je? Ano, oblížte! To nebyl, fakt. Dejme, chceš taky balón při rozehře? Please check, please check.
staré to vidí, že pobíhá, ale aby se náhodou nezaličil. O, dobrý míč, Pavle! Dobře to bylo, Hašo, dobře! Palava nahoru! Jenom se posouje, jo, nesplituj tamhle! Ahoj. Balón letí na Špangyho do souboje a letí tam ledy. To jsou vrej! Zahry! Zada, zada! Zedy! Špangy, buď tam! Sám! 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 Dáme ještě na vrůj! Až hodíš! Zahra! Zahra! Leny, prosím tě, dlouhý balón a vysoký, do souboju, tak ty by měl absolvovat Špangy, ano? Nechoď mu tam, počkej si na ten balón, vypadenej, prodlouženej. Výborně! Dobře bráníš! Aro, ty odrazy na vápně před tím hráčem, jo? Leny, Adame, znovu kolmou přihrávku, Adame. Špangy, kolmou přihrávku, tak, dobře. Nad něj se dostaň, nad něj, tak. Středovej do té mezery se skoč. Tak. Dobře, Dané! Pojď nahoru! Odrá, všechno máme zavřený. Pak necháme jedno hráče volný. Na nohy, pojď už!
pojďme. To vás pojď blíž ještě, kurá, blíž. Dali, dali. Střed, jo. Tady, dobrý souboj, pojď cuky, tady, pusto z hlavy, tady, cuky zase, dobře to bylo dané. Dobře rád. Můžeme použít i dlouhý balon, puky, vidíš i dlouhou šanci? Nová záda, nová záda. Čemby, přestaňte pořád toho božu zazdívat tou přihrávkou, jdi tě hned pod tlakem. Ano, vem to ty, vyvez balón. Otočte to si, přiďáka. Borci. Tušit. Dobře, dobrá kolice. Odražená. Dobrý zakončení! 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 Dobrý zakončení
chlapci, modrá, když už ty hráče dostoupíš, tak už u něj zůstávej, ne, že ho dostoupíš a pak od něj odběhneš. Už ho drž obsazenýho. Hej,
nemáš tady balón na noze. Jo? A ani se nedostaneme na soupeřovou polovinu, je z toho druhý gól. Kontrola prostoru. Oj, jdeme, jdeme, Olomouc, pojďme! Tak to zjednodu vzadu, jestli jsi pod tlakem! A se bez Paulu. Nevadí, postav, hned přepni, hned přepni! Pavle, raj. Pavle, Viki, počkej, leží. Tady jo, do pohybu se skokujte si. Přepni! Zara! Furt vytlačuj ho! Dobře. Díky, utáhni to jo, dobrý Michele, dobře to si chtěl. Počkej chvilku, leží. Dobře, dali si to přeče. A zase dělej mu postavení. Středový jeden. Já se podíš. Vyplň střed. Jo, na toho defenzivního, klidně. Pojďme víš. Špangy, pojďme k sobě. Pojďme to na zemi. A jdeme zatáhni ještě níž. Ada! Hej, stáhni se! Pojď doma, pojď. Všichni, pojď tam blíž k němu. Pojď, Pojď.
dobře, dobíháš. Tady dobře. A šu dobrý no. Všechno krutý. Michale, dobře. Šířka, šířka, šířka tádo. Dobrej zisk, ano, ano. Do kvality. Pokračuj, pokračuj Tomi. No pojď, pojď, že máme s Čimi, zůstavím toho hráče. Čimi, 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 drž toho druhého hráče. Thank you.
Ale dobře, dám si nabídka, nevadí. Mluvíš, výborně. Houdy, drž tře, Houdy, drž tře! Pa, i zůstaj nahoře. Pa, to už těch jsi měl dát. Pomoci! Tady pojď, Vítka! Za obranu! Ano! Pojď, Jaša! Pojďme! Pojďme!
útočí, střídáme. Ašo! Aša! Táda, pojď! Luki, jo?
se nazvím. Vši hrajou vzadu 1-1. Skvíně mi. Střídáme! Kari, pojď! Kilo, pojď! Dáme si pásku. Čukej, čukej, dá se! Střídáme! Ale rozhodčí, střídáme! Ale pojď! Nová zde dolů! Houdy do středu! Obě náhrod! Suchý dolů! Pojď do kusy sem, kluci, čeká se, čeká se.
Kde máš být na standardní situaci? Počkej Třešťo. Počkej Třešťo, až tam doběhne. Vzadu, Davčo, pojď dozadu. Suchy. Valdo, Valdo, odskoč mu dozadu, Valdo, dozadu. Premi, nahoru. Yes. Valdo, zase, nahoru, nahoru. Pangi, dobrá střela, pojď. Máš polovitní úspěšnost. Ruky, musíte si to říct. Řekni mu, ne, řekni mu prostě, pojď proti. Je to na tobě, musím v tom pomoct. Honzo, do tomu! Honzo, do tomu! Uprostřed hřiště, tak to uhlejte pozičně. Čemby, a máte držet lajnu. Soupisali, dobrá spolupráce s jednou rotiku. Tam zaběhneš, uděláš tam dvoumetrovou díru. A bodec jinak by byl v offside.
základní věci, co řešíme dneska. Považoval za vyřešení. Dobře, Nivo! Hrajím, hrajím! Nebo ještě 3 metry za všechny. A ještě, po Janovi, po! Nabídka! Honzi, do pohybu zas! Honzi, už se hraje! Pomoz si už, soupíre! Drž balon! Hej, balbo! Zada! Sobě, sobě zas, sobě! Soupí, soupí, dobrá práce, soupí! Pojď, furt hraj, furt hraj! Dobře jsi šel, bylo s faulem! Zada, zada, zada! Jo, bylo s faulem. Kam si dáváš ten první dotek, jo? Zpátky do hráče, tak si ho posuň do strany, do volného prostoru nebo nahoru. Sali, blíž tam běh, blíž k tomu prostoru. Ale takhle se ti nemůže otočit, jo, vy ho vystouj. Ani v souboji nejsme! Zapřete se trošku! Hej, počkej, co?
Vápna se skoč Valdo, do vápna stůj Luky. Neběhej furt za ním, jenom předávej! Dobře se by si to viděl. Už je víc mluvení a ty první míče. Jenom posun, posun furt v tom těžišti. Už nabírej. Dobře. Máš to. Ať můžete zase mezi sebou hrát. Přeběř mi. Uri, se skoč klidně. Pojďme, furt nabídka. Tak, výborně, mám odskoč mu. Tomi, zůstaň u hráče. Hezky se mi, výborně. Ruky v klidu!
Stopy ještě podníž, ještě podníž. Odrazí teď. Posuň balón! Pojď Evo, kouš si to! Chce mi pojď, poplácej ho! Jdem bojovat! Pojď, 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 pojď na nohy. Pojď, dobře bojuješ, pojď. Stojíme, asi ta útočná trojka. Kobi, i na tebe jí může jít dlouhá. Ty si dělej nabídku. Dobře, ale soupy, dobře. Bacha, Fremi, na dlouhou. Přebírej si je, přebírej si je furt. Držce, držce, držce. Valisina! To je ono, Vali vyjde, ano, a tu držíš. Právě udělaný Fremi teď. Tak přijde si ho. Dobrzy si to už tady. Hej, hej, tebi. Aj ber balón, doplň to. Hodíš tě, salíj si sám. Rajme. Dobře, jebo střelba, dobře. O, zase cukej, středový jeden. Co pidíš? Váldo, to už máš hráče teď.